Olymp vznikl v roce 2015, kdy jsme udělali plán na to, jak se dostat na olympiádu jednou. To měla být cesta, vlastně, jak vzít středoškoláky a vychovat je tak, aby třeba kolem 19. 20. roku z nich byli bezvadní ragbisti. Ale trochu jsme to upravili a nakonec vznikl tady ten bezvadný klub, který vlastně má teď stovky dětí a bavíme se rugby. Rugby vychovává ke spoustu věcem. Jednak učí bojovat se strachem, je tam hodně běhání, skákání, praní a vůbec parta vychovává k tomu vážit si soupeře, vychovávat k tomu spolupracovat se spoluhráčema. Tak cílem je vychovávat děti k rugby, hlavně po té stránce všestrannosti, aby je to bavilo, aby jsme je udrželi u tohohle sportu a aby jste měli dobrý pocit, získali přátelé, kamarády mezi vrstevníky a drželi se rugbyových hodnot. Jako každý sportovní klub chceme, aby sem chodili sportovci rádi, kluci, holky i dospělí, aby se bavili sportem, aby se naučili rugby a měli ho rádi. Pojmem dobrý sportovec, tak to samozřejmě není jenom o tom sportovním výkonu, ale je to hlavně o tom, aby to byl slušný člověk, aby to byl slušný člověk, aby věděl, jak se má chovat a aby se o něm říkalo, to je takový milý kluk nebo milá holka. Hraju rugby, protože je to super sport a baví mě na něm úplně všechno. To bylo poprvé, tak jsem se strašně bál, že mi to nebude, ale nakonec mi to šlo. A na můj úplně první zápas mě to tak bavilo, že jsem chodím doteď. Baví mě to tak moc, že je mi z toho až na hlavu pedy. Takže Miky je na Olympu skoro 5 let a určitě pozoruju změnu na něm, protože jedna samozřejmě roste jako od přírody, ale roste i díky trenérům. Hlavně roste lidsky za mě, protože tady je tak skvělá parta, že ty kluci, kteří to tady trénují a vedou, tak jsou schopni přenést tu svoji pozitivní energii na ty kluky a vychovávají z nich fajn lidi. 4, 3, 2, 1, stop! Rugby je výborný sport. Já co tomu mám jít říct? Perspektivní do budoucna. Hezký, krásný, výborný.